Takže čaute, vítajte pri ďalšom videu. Opäť je to reakcia a je to reakcia na Satyra. Objavil som video, ktoré je na internete dlhšiu dobu a rozhodol som sa reagovať, pretože sa mi zdá, že Satyr nie je mentálne v poriadku. Moje jméno je Satyr, je vlastně tam nového videa a tentokrát to bude další video na Píta TV. OK, teď už to nebudeme zdržovat a jdem kurva na to. Asi si usral, keď sa mu tam pustil poplach. Jo, dámy a pánové, tohle to je celkem prdel. On tady píše cringe alert. Kdo by nevěděl, co to znamená cringe, tak to znamená, že je to trapný. Takže on si myslí, že to intro je trapný. Když se podíváme do komentářů pod to moje video, tak je tam komentář o samotného Píty. A víte, co mi napsal k tomu intru? Počkejte, já to najdu. Čekali jsem na to video celou neděli. Jediné, co mě pobavilo, bylo intro. Počkat, takže to intro tě pobavilo, ale ve svém videu si řekl, že je to cringe? What? Co to má kurva znamenat? Ve skutečnosti, dámy a Chlapík určite nechápe sarkazmus a neviem, akú drogu berie, ale určite není čistý. Pánové, se mu to intro líbilo, ale potom, jak si psal scénář, tak si řekl, přece mu něco nepochválím, vole, kdyby se mu kurva něco pochválil, tak to začne vypadat, že není zas tak úplná piča. Tebe nemôže pochváliť nikto nič, pretože ty proste nemáš podľa mňa dobrú tvorbu a každé druhé slovo vo vete máš nadávku. Ne, to nemůžu udělat, napíšu, že je to cringe a budu si z toho dělat prdel. Ale každopádně tohle byl jenom začátek, přesunem se dál. Tak jsem tak nějak jako začal bádat, projíždět a pak jsem se dostal na jeho facebookový profil. Každopádně podíváme se, co na mě našel. Prostě chci vypíchnout, jaký je Satyr genius a jak je pravděpodobně zaseklý někde ve věku okolo těch 13-14 let, což je většinou věk těch lidí, z kterých i on si dělá prdel, takže koukneme se na to. Satyr pracuje v Durexu. Ty to používáš jako argumenty proti mně? Tohle jsem já psal ve 12 letech. Ale prostě nějak ve 12 letech jsem si řekl, napíšu tam nějaký píčoviny. A tak jsem tam napsal manažer Durexu, nějaký sračky, že jsem na Harvardu a podobný kokotiny. A tohle jsem... Tohoto vyžratého býka by nezobrali na Harvard, pretože podľa mňa nevie ani slovenskú abecedu naspamäť. Jenom proto, kvůli tomu, že mi prostě bylo 13 let a prostě jsem nevěděl, co tam mám psat, tak jsem tam napsal takovýhle sračky a byl jsem líná kunda na to, aby jsem si to změnil. A to, že to používá jako argument, je kurva funny. Každopádně uvidíme, co všechno vypíchne, dámy a pánové, nemůžu se do piči dočkat. Jdem na to. Satyr pravděpodobně ve svém věku tak jako kondom viděl možná tak jako v regálu v sámošce a pokud jako by měl fakt koule, tak ten kondom koupil, naplnil ho s kámošem vodou a házeli ho po sobě. To je podle mě jako jediná zkušenost s kondomama, kterou tohle ten kluk bude mít. Máme tu totálny záchvat. Ja mám tuším na dementov smolu. Wow! Rekt! Víte, co mi přijde jako celkem prdel? Vypadá jako kdyby každou chvilku chtěl prodat koberec. Ale OK, jdem dál. Satyr studoval na Harvardu. Wow. Jako v jeho věku, těch 16 let, pravděpodobně Harvard viděl jenom na obrázku. Možná, jestli byli ze školy na zájezdu v Anglii. Tak... Co jsi to řekl, Pito? Co jsi to řekl? Ten člověk si myslí, že Harvard je v Anglii. Hej, já to musím někomu zavolat. Ten člověk je... Každý sa môže pomýliť, za to, že ty si mentálne narušený, nemusí byť hneď každý debil. Takovej tupec! Já z tohohle borce fakt kurva chcípám. By mě zajímalo, co se tady ještě kurva dojíme. Možná se dojíme, že Eiffelovka je kurva v Římě, píčo. Hej, každopádně Píta, to je studna informací. Každopádně jdem kurva na další. Narodil v New Yorku a žije v Las Vegas v Nevadě. Píče, takovouhle věc si na svůj Facebook, na svůj profil dávají ty holky okolo těch 13 let, který prostě chtějí být hrozně zajímavý. Já jsem to dělal ve 12 a bylo mi to prostě kurva uprdile, takže tak. Jde o to, že Satyr používá svůj facebookový profil jako takový veřejný deníček, jako fanpage, mám to podobně i já. A na YouTube se hraje na takového spasitele, na takového hrdinu, který prostě půjde proti falešnému Péťovi TV. Dámy a pánové, zatím je to strašně nudný, tak si jdu dělat bubliny a čekám, až tam bude něco zajímavého. Tahle byla kurva velká, vole! To je kurva velká! Proti natahovačům Dám si tu robotu a domov ti pošlem bublifuk. videí, který prostě tahají videa na 10 minut, pak si samozřejmě dělá prdel z malých děcek, z nějakých facebookových rakovin a podobných věcí a týpek, který chce, aby ho někdo bral vážně, si dá na Facebook tohle. A počkat, jo, tohle říká borec, který vypadá, že mi za chvilku bude chtít prodat koberec.
Nenapadajú ťa lepšie argumenty ako to, že by ti niekto predával koberec? Ty nemáš ani na to, aby si ho kúpil. Kurili! Ale jak jsem říkal, psal se to ve 12, to, že to používá jako argument je kurva stupidní, ale on to nevěděl, chápu ho. Jdem Stupidný si ty, že si to tam napísal. dál. Vzhledem k tomu, že Scyther je pravděpodobně velkým fanouškem Leafyho, Nejsem jeho velký fanoušek. Nejvíc se mi na něm to, že fakt on to dokáže namrdat do těch 15 minut, ale s tím, jak je energický a s tím, jak to prostě dělá, je to video kurva zábavný, co si o to říct nedá. by the way, teď mě napadl vtip, který jsem četl v komentářích, je to takový insight, možná bude trošku trapný, ale mně se hrozně líbilo, když jsem ho četl, co si budem nalhávat, jsem takový divno člověk. Víte, jaký je rozdíl mezi Scytherem a Leafym? Nevíte? Leafy nemá žádnou bradu, to Scyther ty brady má 3. Keby denne nezožral 5 Big Macov, možno by mal iba 2 brady. Joke stal za piču, protože já vidím jenom 2 vole. Ale to je jedno, budeme pokračovat u toho Leafyho. Vzhledem k tomu, že teda Scyther je jeho velkým fanouškem, prostě je to vidět, že tam je nějaká Leafy inspirace, bez teda krom toho, že teda nenatahuje videa, ale tak to je jedno. Jinak, jako když jsem se teda připravoval na natáčení tohoto videa a sledoval jsem nějaký Scytherový videa, abych zase mohl něco navíc říct, tak jsem si všimnul, že ten týpek svým outfitem a tělem a vším, já jenom sledujem, nesmím to tak vypadá, udělejte se na mě, ale zase, já jsem tlustý, že tlustým snad můžu. Když se jej kouknete, vypadá jak ten žlutý teletabí, jak ta Lála, nebo jak se jmenovala. Myslím, že to byla Lála. Tady někde vám byl v obrázek, co jsem udělal, když jsem se připravoval. Fakt jako mega brdel. Píto, ty jsi to v tom editu asi postral, tak já ten obrázek dám sem. Já jsem si toho všiml, udělal jsem vlastní obrázek, tak když tak můžete posoudit, který je lepší. Každopádně jdem kurva dál. A ještě teda k tomu Scytherovi a jeho nějakým vzorům, tak jeho očividně trenér, Scyther je takový pstruhův Pokémon, jsem si poslední dobou všimnul, protože pořád sdílí pstruhova videa, pstruhov všude brání. A i pár lidí mi posílá nějaký memečka s tím, že jsem pstruhův Pokémon, já jsem u toho skapoval smíchy. Fakt kurva dobrý, líbí se mi ten mím, je to kurva dobrý. To dal vole trochu na tu pravou míru, tak on sdílí videa mě, já sdílím videa jemu a navzájem se podporujeme. Není to tak, že já bych byl jeho Pokémon, vole, a on mě všude, vole, jakoby se snaží obhajovat. Počkaj. Nevieš sa dostať hore, tak potrebuješ pomoc od niekoho iného. Já se snažím zase všude obhajovat jeho, vlastně navzájem se obhajujeme a navzájem si pomáháme. Navíc máme hodněkrát i podobný názory, aby jsem se k tomu nemusel vyjadřovat, vole, v nějakém svým videu, aby jsem prostě musel dělat další videa, když tam někdo reagoval, tak Struh občas na to zareaguje místo mě, já mu sdílnu video a nevidím v tom takový problém, takže ty jsi tady krásně vypíchl, ale vypíchl jsi to úplně na piču. Každopádně jdem kurva dál, co dál kurva od tohle prodavače koberců můžem čekat. Ale tady nebudu nějak moc dál polokecávat a říkat tady nějaký píčoviny, který vy stejně potom si vystříháte. Upřímně hrozně líbí, jak je ten týpek úplně šťastný. Teď mi úplně vidět to štěstí prostě, že jo. Není úplně moje chyba, že ty si moje argumenty nepochopil a nic si z toho nevzal. Hele, jsem kousek v tom videu a už vidím skoro všechny věci, které jsem ti vytknul ve videu minulém. Dámy a pánové, já jsem to všechno pochopil, věděl jsem, co mu vadí, ale mně se to tak líbí, proč by se to měnil? Mně se to tak líbí, já to dělám, aby se pobavil lidi. Za to, že sa to tebe ľúbi, tak sa to nemusí ľúbiť ostatným ľuďom, ktorí ten YouTube sledujú. A šíríš vulgárne a agresívne správanie. A taky hlavně, aby jsem pobavil sebe. Takže když to dělám tak, aby se to líbilo mně, jsem spokojený. Nemám důvod nic měnit, takže tak kurva, jedem dál. Za tohle to si nám nikdy neřekl, ale tím, co si teďkon řekl, jsi mě pořád nepřesvědčil o tom, že nějaký kreativní myšlení máš. Dámy a pánové, on měl ještě předtím video, kde říkal, že mám nekreativní názvy videí. Tak se podíváme, co má tady Píta, protože předtím jsem se na to nepodíval. Podíváme se na to teďka. Tak. Píto, co mi ukážeš? Nejhorší youtuber na internetu, nejhloupější youtuber na internetu, nejtrapnější youtuber na internetu, největší ubožák na internetu, nejrakovinotornější motivační video. Nesezete Sky YouTube. Máme tu druhý záchvat a ako to povedať? Tento človek by mal stráviť rok bez elektroniky, aby sa naučil správať. Oni prcá za originální jména názvu. Přečtěte si kurva tohle. Každopádně kurva, jdeme dál. Vlastně ve finále ty jsi takový sériový továrník. Zároveň musím si říct, že je to prostě pravda. Já ty videa rád dělám, lidi to baví, tak to dělám jak na běžícím páse, protože proč bych kurva nemohl. A snažím se to i poslední dobou hodně obměňovat, takže to není furt stejný, snažím se tam prostě přidávat furt nových věcí, ale každopádně jdem kurva dál. Tak to, že nemáš žádný hodnoty a to, že ani žádný hodnoty nechceš předat, jsme si jako dost všimli. Jako mám hodnoty, ale nechci. Tvoje hodnoty sme radi, že nezdieľaš, pretože potom by nám vyrastla generácia tlstých agresorov. Předávat lidem, nechci lidem nějak moc podsouvat svůj názor, spíše chci pobavit, tak jsem to myslel. Chcú. Proste, on chcú.
Úplně miluju, prostě když se někdo na internetu brání tím, že ty mě neznáš v reálu. Kámo, upřímně, já tě nechci znát v reálu, já tě nepotřebuju znát v reálu, mně stačí to, jak se prezentuješ na YouTube. A ty myslíš, že já jo? Já s tebou nechci mít nic společného na veřejnosti. No, nemám už nervy sa na to ďalej pozerať. Môj názor na Satyra je taký, že by si mal písať scenáre a mal obmedziť vulgarizmy vo videu a dať sa liečiť dočasne na psychiatrii, pretože tie zachvaty smiechu, chlapče, s tebou není niečo v poriadku.